Už jdu! Jeď! Škoda, no, teď ho nepotřebujeme. No. Já se vrátím. A co to je? Doktore, pojďte. Kde je ten druhý? Pojďte. Jaký druhý? Jsi tady viděl nějakého druhého? Zapni tu televizu, jeď se krokuje. No, radost! Rychlo jeď, no. Dívejte se teď na 120, je na 120, běž, na 120. Už jsi tu? No, jsme tady. Moc se neschovávej, já dobře vím, kde jsi. Je to možné? Víte, že tento měsíc byl otevřít 2758. To bude zase lumpu. Proč se neozýváš, když jsi doma? Však nehoří. Hej, kostelík. Ten už tomu samozřejmě nepatří. Já vím, nejsou blbý. Kurva, to je paržák. Tak ať ty, hošník. Já jsem z Prahy, tenhle je můj bratranec z Afriky. Hoši, to si nezvykajte. To si teď budete muset odvyknout. Co tady držkuješ, člověče, to si nezvykaj. Bandu 1. Nespí. Ona ti určitě dá. Ježiš, co udělal? Vyhoď, tě pobluj. Kam ho vedl? Ty tady ležíš v botech. Ty špinavých škadrých. Ty Kriste! Co je to za člověka? Já jsem milionář. Nemáme peníze, kde jste vzali peníze? Jenom se bálíš. Práce je po baráku a nic neděláš. A to patří? Ne, to je jenom po ten plot. Zastav! Iliasu, voláš! Ne. To tok? No, tak nací. Nemá se s nima. Je pedom. Lid, prosím. Jak klid? Ty půjdeš. Ale ty vyraží odat? Půjdeš. Já můžu odejít kdykoliv. Běž, val. Už se nevracaj. Takové lidi já tady nepotřebuju. Já odcházím. Nezlobte se, ale já hrozně pospíchám. Doba. Že se nezastaví, nebo... Stále! Ahoj! Hoši, 80, 90, 100. Ty košťár, zastav to! Ještě se udělat porvu. Jít, já si tě najdu! No, jistě. Třeba v Praze! No, najdeme si to. Nebo v televizi! Už je tady poschodák. Ujede. Kurva, to je parní, Hergot! Tak se štemplí nebo ne? Tak dnešní mládež nic nevydrží. Tak, a teď si vás koupím.